Dobrý den, Katko, jsem rád, že jsme se dneska připojili. Měl bych na vás několik dotazů. Z naší facebookové skupiny se nás lidé často ptají na některé dotazy ohledně šňůrek, návleku a my víme o vás, že se tomu věnujete, takže bychom se rádi zeptali na některé dotazy. A první dotaz je tento. Jaké používáte šňůry a návleky pro navlekání třeba náramků z minerálních korálků? Můžete nám prozradit, co používáte? Určitě, takže nejčastější, co mám od vás, jsou ty saténové šňůrky, v uvozovkách saténové, takové to jako pololesklé. Ty se netřepí, málo kdy se stane, že se to přetrhne. Dám příklad, kamarádovi jsem dělala před 3 roky náramek, teď ho tady zrovna nemám po ruce, z rudrakši a z lávy, a ten jsem navlíkala na tady ten černý provázek. A předělávala jsem ho za ty 3 roky asi 3x zatím, protože ho nosí nepřetržitě, koupe se s tím, fakt on nesundává ani na spánek nikdy. Takže tam je jasný, že časem se to trošku prodře, a tak proto jsem předělávala, ale kdyby ho sundával třeba na noc, nosil by ho jenom do práce, sundal, tak si myslím, že by ty 3 roky vydržel bez problému. A když používáte šňůrky, jaké používáte korálky, s jakým průvlekem? Průvlek jedna... je 1 mm. Jo, takže když já mám tady korálek s tajícím průvlekem, šňůrka je taky 1 mm, tak si člověk řekne, jak to tam dostanu. Takže já si ustříhnu požadovanou dílku toho, teď si vezmu nějaký jiný, tady třeba ten růžový. Ustříhnu si podle obvodu zápěstí plus nějaká rezerva tu šňůrku a vezmu si zapalováč. A ten konec nažhavím, takhle, a nevím, jestli to je dostatečně vidět. A pak prostě takhle promnu jako mezi 2 prstama, on se to stenčí a pak krásně na to se navlíkne ten korálek. A je to. Jo. Buď to si to nažhavíme jenom z jedné strany, nebo i z té druhé, navlíkáme, jak kdo chce. A pak už se to ukončí, jak kdo je zvyklý dělat náramky. Když navlekáte ty náramky, kolikrát provlekáte korálkem ten návlek? Ta úplně jednou stačí. Tady tak, když je to klasický náramek s tím, dejme tomu, posuvným zapínáním na konci, tady ukážu. No, ten je zrovna černý, tak ten ne. Takhle. Jo, když je to takhle s tím posuvným zapínáním, ten taky mám už strašně dlouho, tady ten náramek, asi 2 roky. Jo, tak ten takhle stačí, ten 1 mm, a nemusí se vůbec dvojitě dělat. Fakt to drží. No, ale potom třeba máme mezi díl takovej třeba, jo, kde z každé strany je to kolečko, tak dřív jsem dělala chybu, že jsem dělala tohle. Navlíkla jsem, tak je lepší si to zase nažhavit ten konec, stenčit to. Navlíkla jsem tam jako první a udělala uzlík na konci. Aby jsem jako zajistila ten mezidílek. No, udělala jsem uzlík, ten zbytek jsem ustříhla a zase zatavila zapalovačem. Jenže se stávalo, že se to přetrhlo, nebo se to rozvázalo, že to nebylo dostatečné. Tak a zase jsem takhle používala ten šňůrku 1 mm. Pak jsem objevila u vás, že máte tady ty nylonové šňůrky. Ty jsou slabší, ty jsou myslím 0,8. Tak ty úplně jednoduše provlíknu. Teď zase zjistím, že je pohodlnější si to nažhavit takhle. Provlíknu to dvojitě. Zase si to odměřím, ustříhnu, jak potřebuju. A ty 2 konce k sobě přitavím taky tím zapalovačem. Stenčím jako klasika, jako předtím, a navlíkám korálky, jak potřebuju. A pak zase se to už ukončuje, jak kdo zná, jak komu to přijde nejlepší. Jo. Tady u toho přívěsku není žádný uzlík a není tam šance, že se to přetrhne. Jo, a buď to můžu použít takhle, šňůrku, provázek, nebo
kdo to má, komu vyhovuje pružná gumička, tak potom takhle. A tohle taky 0,8. A tu 0,8 provleknete dvakrát přes minerální korálek s provlekem 1 mm? Tady musím přehmátnout a vzít 0,5 od vás takhle. 0,5 a to potom jde, dvojitě. To máme potom, to se pak dostaneme na tu jedničku zase. A co je vlastně lepší? Ta natahovací gumička anebo klasická šňůrka? No, zákazníci se mě taky ptají, třeba, že chtějí radu, že neví sami. Tak já osobně mám náramky jak na té gumičce, tak na tom provázku. A já to pak třeba i vrstvím. Že abych zase těch šňůrek tady neměla hodně, tak jeden náramek mám na té gumičce a druhý mám ten s těma šňůrkama. A nebo i když už mám náladu fakt navíc těch náramků, tak mám jeden třeba ještě obrátkovaný takhle. Jo, a záleží, jak kdo komu to vyhovuje, no. Třeba pro chlapy, chlapy zase rádi mají, když mají ty šňůrky, jo. Mají třeba, no, vidíte, tak, jo, ty zase těm třeba hrozí v práci, že se můžou někde zatrhnout a chorálky by se rozletěly všude, tak pro ně je jakoby pohodlnější. Je to taková sportovnější varianta, ten provázek. Jo, někdo třeba není zručný moc na to utahování, tak chce prostě vklouznout do toho náramku, tak si zvolí tu gumičku. Ale riziko gumiček je, že to praská. A že se to může vytahovat časem. Ty šňůrky, ty jsou pevný, ty držej, tam jsou takový jistější. A to si opravdu vystačíte s tak málo šňůrkama na všechno to kreativní tvoření, co tvoříte? No já tady mám, mě to fakt vystačí, já mám teda ty saténový, mám tady černou, modrou, teď nově hnědou, tu používám právě k těm kamínkům jako na krk, pak růžovou, prostě podle těch barev, nejčastěji klasika černá, šedá. Ale tím, že mám teď hodně těch korálků i nových a různě barevný, tak se kolikrát i hodí, že třeba mám modrou, jo. Než dát, dřív bych dávala třeba světlou šedou a světlou modrou, jo, ale teď to můžu různě kombinovat a zákazníci mají víc na výběr. Jo, a potom mám tady ty 0,8, ty mám takhle a ty třeba, když je ten mezidíl, tak dám dvojitě. Jo, nebo když pletu uzlíkový ty náramky, tak tam je taky lepší. Někdy se hodí ten tenčí průměr. Tak počkejte, teď tomu nerozumím. Vy používáte šňůrku 0,8, dáte ji dvojitě a provlečete ji přes korálek s 1 mm. To funguje? Ano. No, jde to. Já vám to, tak já to musím ukázat klidně. Není problém. Kulatá. Je kulatá. Je vlastně stejně kulatá jako ta saténová, akorát, že je tenčí a nemá ten saténový efekt. Takže já si tady... Tak, teď ti takhle dám dvojitě, tady si vezmu, takhle ukážu ten mezidílek. Jsou to takový propletený preclíky dva. Myslím, že to tak máte i na e-shopu pojmenováno preclík, nebo teď nevím. Dělám dvojitě. A co to teda s tím zapalovačem? Takhle. Už moulám jako. A třeba, když mám hnědej provázek, tak si dám lávu hnědou, která má mít taky 1 mm průvlek. A jsem tam, ještě to takhle ukážu víc na kameru, aby to bylo vidět. Vypadá to i líp, protože u toho přívěsku není žádný uzlík a rozhodně to drží a nestane se, že by se to tam rozvázalo, přetrhlo. Pak se tam udělá to posuvné zapínání. Nebo když bych postupovala stejně a zvolila jsem si třeba jenom tu gumičku, tu elastickou, udělám uzlík a náramek prokládám ještě rondelkama. Nejčastěji používám ty nerezový, i když teď jste nějak neměli skladem, tak jsem zvolila z bižuterního kovu taky. A tak tu rondelku dám úplně nakonec a ten uzlík schovám do toho průvleku. Nebo
to udělám tak, že si vyberu jako poslední korálek, nějaký, o kterém vím, že má širší ten průvlek, o něco. Jo, a taky se mi to třeba povede zastrčit do té dírky a není to vidět. A uzníky dělám tři na konci, nepoužívám lepidlo, prostě jenom utáhnu, co nejvíc to jde opatrně, aby jsem to nepřetrhla a schovávám to buď to do korálku, anebo do té rondelky. A když je ta gumička dvojitá, ta 0,5, tak tam by to teoreticky stačilo i dvakrát. To teď jsem dlouho nedělala, tak nevím, dvakrát stačí. Někdo pro jistotu ještě zakápne třeba lepidlem, ale to jsem nikdy nedělala. Opravdu nikdy. A ještě se mi nestalo, že by zákazníci říkali, že si jim to rozpletlo v tom uzlíku. Spíš, že jim to ruplo u toho mezikorálku, anebo obecně, že někde zavadili o něco a vlastně se jim náramek roztrhnul. Tak moc děkujeme, Katko, že jsme si takhle mohli popovídat, že jste dala nějaké vaše know-how třeba začínajícím korálkářům a těšíme se na další videa. Krásný den přeji. Mějte se hezky, nashledanou.